asi nebylo vhodný. Dneska se budeme bavit o tématu HIV, AIDS, jak jsme na tom v České republice, jaký máme možnosti, jak zjistit váš stav, status a tak. Údaje, o kterých se budu bavit a který tady budu říkat, tak jsou platný k 31. říjnu 2020 a vznikly díky údajům z Národní referenční laboratoře pro HIV a AIDS. K tomu datu 31. říjnu 2020 se nakazilo 3801 osob virem HIV a z toho 710 už vykazuje příznaky onemocnění AIDS. K tomuto datu podlehlo této nemoci 362 osob. Z toho 267 byly muži a zbytek ženy. V tomto měsíci se nakazilo 14 osob a z toho 8 mužů byly gejové. Z těchto 14 nových případů byl jeden ten, který byl diagnostikován v poslední fázi onemocnění AIDS. Když si to vezmeme z hlediska krajů, tak nejvíc byly 4 nakažení a ty byly v Praze, potom Jihomoravský a Plzeňský kraj. Průměrně se za jeden měsíc nakazí 21 nových lidí. Že tadyhle v té době myslíme hlavně na to, aby jsme si chránili ústa rouškou, ale nezapomínejme taky na to, že se musíme ochránit i v intimním životě, a to třeba kondomem. Protože není nic horšího, než když nejste ohleduplní k sobě, natož k ostatním. Pokud nevíte, jestli jste se náhodou nedostali do kontaktu s někým infekčním, anebo prostě to chcete jenom zjistit, tak určitě využijte možnosti testování. Já třeba osobně, to asi 3 roky, co jsem šla na Prideu na anonymní testování do té testovací sanitky, která tam je. Ale můžete se testovat i tak, že na stránkách www.hiv-pomoc.cz vyplníte krátký dotazník, poštou nebo zásilkovnou vám přijde nějaká testovací sada, vy se otestujete, odešlete to zpátky a vlastně nemusíte ani jezdit třeba do nějakého testovacího centra, neplatíte ani tu službu toho doručení. Takže všechno je pro vás naprosto pohodlně a určitě ta chvilka za to stojí, není to nic, co by bolelo, co by vás nějak nadlouho vyřadilo z provozu, ale myslím si, že je fajn jednou, dvakrát, třikrát za život určitě na ty testy jít a být ohleduplný i k sobě a hlavně i k ostatním. Tady Hans v té době se snažíme být co nejvíc vstřícný k okolí, tak začneme třeba tím, že budeme vědět to, jestli jsme nebo nejsme zdraví. Proč vám tady hlavně to říkám, protože jak jste sami viděli z těch výsledků, tak co se týče prostě LGBT komunity, tak tohle téma je pořád aktuální, i když se o tom stále víc a víc mluví. Proto si myslím, že je dobrý tadyhle s tomu tématu to video věnovat. Je fajn myslet na sebe a myslet i na ostatní, takže myslete na to. Mějte se moc hezky a v nějakého dalšího videa se uvidíme. Ahoj.